první řadě dozvěděli, že se má skoro celá nákladní doprava na podniku rušit. Je to tak? V podstatě ano, ale tam je to specifikováno. Specifikováno, no. To víme, my umíme číst. Ale ptáme se, jestli si ten, co to vymýšlel, například uvědomil, že bychom tím pádem museli vyhodit přes 90 šoférů. To jistě. Průvodní komplikace to sebou ponese. Ostatně jako každá revoluční změna. To vy tomu říkáte průvodní komplikace? No. My tomu říkáme řetězová havárka. Jak si vůbec můžete dovolit sem s tím přijít? To je máme vyhodit na dlažbu nebo co? To samozřejmě, že ne. Spíše přeškolit a převést na jinou práci. Kde budou živořit za pár šupů tátové od dětí? Vy si u stolu vymyslíte všelijaký možný frajkunšty a my, aby jsme to odskákali. 90 šoférů zrušit a odepsat, víte, co to je? To je to nejmenší. Cože? Řekl jsem, že to je to nejmenší. No co je to nejmenší? Pro opravdu operativního vedoucího pracovníka by převedení nebo přeškolení 90 řidičů mělo být to nejmenší, co musí denně řešit. Cože? No si snad dělá srandu nebo co?